Zdravím. Dáme si další otázku. Další novinky, informace. Napadlo mě, že se často v kurzu ptáte na to, jak se vlastně rozhodovat při práci s pacientem, jaký postup zvolit. Tak jednak k tomu máme jasně dané protokoly, které vychází z nové klasifikace parodontálních onemocnění z roku 2018 a jmenují se Guidelines. Seženete to buď na stránkách www.period.cz, to je stránka parodontální společnosti České republiky, anebo na evropské stránce na efp.org a nebo na aap.com. Myslím si, že to tak je AAP. Nebo je to period.com. Je to velmi podobné mému názvu webu. Nicméně, jaké jsou tedy současné postupy v parodontologii a o co se opírají, tak je důležité vědět, že tedy nejenom medicína, ale i ty informace se vyvíjejí, pokračují docela raketovým stylem dopředu. A současné postupy v parodontologii se opírají zejména o individualizaci léčby. To znamená, že jde o komplexní náhled na pacienta, který zahrnuje nejen stav jeho chrupu, ale i systémové zdraví a jde zejména o jeho motivaci. A instruktáž, ta by měla být vlastně jako hlavním úkolem celé té prevence. Je to velmi důležité. Řekla bych, že to je mnohem důležitější, než umět odstranit zubní kámen. Klíčovými pilíři jsou tedy doporučení Evropské federace pro parodontologii, konkrétně tedy co se týká hlubších parodontálních defektů, tak je to S3, tedy stage 3, online or clinical practical guideline, clinical practice guideline z roku 2020 a klasifikace z roku 2018, které tedy ta rozhodovací kritéria definují. Nicméně vycházíme také samozřejmě z terapeutických modalit a ty hlavní hranice a rozhodovací kritéria současné doby a v současné praxi by měla být taková, že se tedy rozhodujeme mezi non-surgical therapy a minimal invasive non-surgical therapy, což je závislé právě na hloubce parodontálních defektů nebo hloubce těch chobotů. Zásadním kritériem pro volbu mezi klasickou nechirurgickou terapií, což je NST, non-surgical therapy, a minimálně invazivní nechirurgickou terapii, tedy MINST, minimal invasive non-surgical therapy, je klinická hloubka parodontálních chobotů. Non-surgical therapy, klasická terapie, se aplikuje u povrchových a středně hlubokých chobotů, zhruba v hloubce do 5 mm. Zde je standardní odstranění zubního kamene, plaku, scaling, root surface debridement. Pozor, nepoužívejte už root planing, vysvětlovali jsme si snad v minulé lekci. Nicméně je to považováno za dostatečné bez nutnosti nějakého speciálního mikrochirurgického nebo mikroinstrumentária. Co se týká minimal invasive non-surgical therapy, tedy MINST techniky, doporučuje se u hlubších parodontálních defektů, například hloubka parodontálního chobotu více než 5 mm a zároveň v anatomicky náročnějších oblastech, jako jsou třeba furkace, nebo jsou to hluboké interdentální prostory. Cílem je maximalizovat účinek léčby při minimální invazivitě, často tedy za použití optických zvětšovacích pomůcek, jako jsou lupy nebo mikroskop, a miniaturizovaných, to je slovo, nástrojů. Říká se jim buď Mini5, ale úplně ideální jsou Micro Mini5. Další kritérium, které zohledňujeme, je tedy zdraví, komplexní zdraví pacienta, stav zánětu a úspěšné regenerace v historii toho pacienta. Biologické hodnoty hloubky sondáže slouží jako jasné mantinely pro určení stavu parodontu. Máme tedy zdravý parodont, hloubka 1 až 3, bez krvácení při sondáži bleeding on probing. Parodontologický stav zdraví je sondáž buď stejná, anebo menší, než jsou 4 mm, s přítomností
dlouhého spojovacího epitelu a nebo jasného dna toho defektu a mělo by být tedy s minimálním přítomností toho krvácení po bleeding on probing. Cílem regenerace, tady zbystřete, je tedy za úspěšný výsledek se považuje dosazení hloubky sondáže do méně nebo rovno 4 mm bez krvácení a má na to vliv několik faktorů. Jeden z faktorů je třeba gingivální fenotyp, tedy správná identifikace gingiválního fenotypu dásně dle klasifikace z roku 2018 zásadně ovlivňuje právě volbu té techniky a výběr nástrojů. Samozřejmě i je tomu podmíněno i volba šetrnosti toho postupu. Tenký neboli delikátní fenotyp gingivy vyžaduje maximálně šetrný postup, jemné materiály, protože je náchylnější k recesům, má méně předvídatelné hojení. Můžete tam spoustu věcí spíš poškodit, než podmínit tu reparaci. Takže tam pozor, u velmi tenkého fenotypu se doporučuje pro gain tkání a kýženého výsledku reparace nebo regenerace, což by bylo úplně ideální, velmi opatrně přistupovat. Naopak silný fenotyp neboli robustní fenotyp gingivy je velmi odolný, výrazně odolnější vůči jakýmkoliv traumatům, zánětu, lépe se hojí chirurgické rány a umožňuje i více invazivní postupy s nižším rizikem komplikací. Tam si můžete dovolit se třeba vzdělávat v postupech a v praxi. Nástroje u pacientů, kteří mají silný fenotyp, takové ráda oslovuji a prosím je o možnost se na nich učit. Proč ne? Pokud s tím pacient souhlasí. Je to úplně nejlepší volba. Dále máme systémové faktory a životní styl pacienta. Moderní parodontologie zohledňuje právě systémové prediktory úspěchu, které modifikují průběh toho hojení. Jedná se zejména o diabetes mellitus 1. i 2. stupně a o kouření. Jsou to zásadní faktory, které zvyšují riziko komplikací a prodlužují regenerační interval. Například u diabetiku je klíčový glykemický index a jeho pravidelná kontrola, substituce buď injekčním inzulínem anebo léky. Biomarkery. Biomarkery v současné době, jak potvrzují poslední výzkumy, se zaměřují na molekulární markery ve slinách a v dásňovém exudátu, takzvaně krevikulární tekutině. A jedná se tedy o například růstové faktory PDGF, TGF, beta a další faktory, které vlastně umožňují predikovat úspěšnost regenerace lépe než je jenom klinická hloubka defektu nebo bleeding on probing. Dále máme velice nutnou podmínku, je strašně důležité umět respektovat biologický čas hojení tkání. Rozhodování o dalším postupu, například o reevaluaci, musí respektovat právě limity tkání, aby bylo dosaženo hojení per primam. Nevíš, co je hojení per primam a sekundam? Najdi si to. Jo? Pokud chceme dosáhnout hojení per primam, tedy bez výzev, zajímáme se o kompletní regeneraci, tedy znovu obnovení toho prostoru, je extrémně důležité umět hojící časy všech různých vrstev tkání, které chceme ovlivnit. Například obnova lamina propria, neboli vaziva, trvá zhruba 21 až 28 dní. Regenerace periodontálních vazů je kolem 6 až 8 týdnů, 42 až 56 dní a remodelace alveolární kosti minimálně 4, ideálně 12 měsíců. Předčasně tedy nemůžeme hodnotit, nebo příliš brzy sondovaný prostor může být právě velmi dramatickým zásahem do tkání v aktivní fázi hojení a může ohrozit stabilitu celého parodontálního spojení a parodontu jako takového. Pozor na to. Původní doporučení, že si pozveme pacienta na recall nebo reevaluaci za 4 až 6 týdnů a sondujeme, nejsou správná. Je to jinak. My si běžně zveme pacienta na recall po 4, ideálně po 6 měsících od deep scalingu. Do té doby se hezky pomodlíme, pacienta ubezpečíme, že umí čistit, pokud jsme si tím jisti,
a pošleme ho domů, protože prostě půl roku je úplně ideální doba na to, aby se parodont, do kterého jste zasahovali, regeneroval. Máme další hodnotící kritérium, kterým je tedy klasifikace staging a grading. Rozhodovací kritérium je v tomto případě tedy dělena na závažnost a složitost léčby od 1. do 4. to je staging, a na riziko progrese a vliv systémových faktorů na A až C. Například stage 4 indikuje pacienty, kteří ztratili již více než 5 zubů v důsledku parodontitídy a vyžadují komplexní rehabilitaci. Tam je potřeba všechno toto zohlednit. Behaviorální rozvaha, což se nazývá shared control, je součástí moderního postupu a znamená to sdílené rozhodování. Je to velmi zajímavá disciplína, jelikož konečně je jasně specifikováno, že lékař, zubní lékař nebo dentální hygienistka je ve skutečnosti tak trošku i psycholog a je potřeba umět tyto psychologické postupy na pacienta aplikovat. Tedy shared control, neboli behaviorální rozvaha a sdílené rozhodování o průběhu ošetřování je vlastně pacientová možnost, neboli podaná možnost volby pro toho pacienta v rámci odborných mantinelů, tedy například volba mezi konzervativním a chirurgickým postupem u hraničních nálezů, což dramaticky ovlivňuje jeho spolupráci a zvyšuje to jeho motivaci. Anglicky se tomu říká compliance. No. Máme ještě jedno velmi důležité kritérium, které pochází z anatomických zásad a z anatomických informací o parodontu jako takovém a o alveolární kosti a jejich schopnostech. Máme takový zhluk zajímavých buněk, jmenují se Malassesovy buňky, které jsou přítomné pouze pokud je zub udržován v alveolu alespoň 1/3. Pokud máme k dispozici na rentgenovém snímku potvrzenou tuto diagnostiku a tuto skutečnost, můžete se do toho vrhnout. A ono to pravděpodobně bude regenerovat, nebo se to aspoň zreparuje. Nemáte-li ale alespoň 1/3 alveolárního kořene v alveolu, pak předejte pacienta s tímto zubem nebo s tímto konkrétním místem zpět do práce zubního lékaře nebo do péče zubního lékaře, protože pak by měla nastupovat léčba chirurgická. Pak non-surgical therapy ani minimal invasive non-surgical therapy nemá velký význam, naopak dojdete do ztráty těch tkání a to vlastně pacientovi zařídit nechcete. Pokud se nachází pod apexem Malassesovy buňky, tak jistě všichni víte, a teď si to pouze zopakujeme, že jsou přítomné vlastně aktivní celulární buňky, které generují cementogenezi a zároveň jsou tam osteogeneticky aktivní buňky. Tedy osteogeneze, cementogeneze, velmi důležitý faktor pro to, aby byla podmíněna regenerace a nebo reparace parodontálních tkání. Nemáte zač? Chceš toho vědět víc? Přihlaš se ke mně na kurzy. Máme nové místo, máme novou cenu. Pravděpodobně to bude mnohem častěji. Budu se na vás těšit. Čau.